Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčky u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, takže ještě jednou díky za vaši podporu. No a dneska tady máme takovou, jak bych řekl, speciální a možná opakovací epizodu. Natočil jsem přes 227 epizod a říkal jsem si, že by bylo fajn nějaký si tady připomenout, protože v tom množství, který jsem natočil, je jednoduchý, že nějaká zapadne a člověk ji přehlídne a nechtěl bych, aby se třeba na některý zapomnělo. Bude to určitě 10 videí, které musíš vidět v rámci mých epizod, které jsem Hunterovi natočil a bude to jak pro začínající hráče, tak třeba pro zralý hráče. Myslím si, že občas je dobrý některé ty věci v rámci Huntera si připomenout. Takže dneska se mrkneme na 10 videí, které musíš vidět. Napřed bych chtěl říct, že my si nebudeme v této epizodě bavit o mých tutoriálových epizodách, to znamená natočil jsem asi 4 nebo 5 tutoriálových epizod ke hře The Hunter Call of the Wild, takže pokud seš opravdu začínající hráč na 1., 5., 10. úrovně, tak mrkni do popisku pod videem, kde je odkaz, kde jsou odkazy na moje tutoriálové epizody ke hře The Hunter Call of the Wild, kde se dozvíš, co je to lovecký tlak, jak splnit kontrolu úlovku, jak správně vybrat zbraň, kde lovit, co lovit a tady ty základní zákonitosti, pravidla hry, který ta hra sama o sobě až tak tolik nevysvětluje. Takže ještě jednou, pokud jsi začínající hráč, tak mrkni do popisku pod videem, kde je odkaz na moje tutoriálové epizody. V popisku pod videem bude odkaz na všechny epizody, o kterých se v dnešním videu budeme bavit. To znamená, kromě těch tutoriálek tam najdete odkazy i na těch 10 videí, které, jak říkám, musíte vidět. No a my se pojďme podívat hnedka na to první. A sice je to jedna z posledních epizod, ale bylo by dobrý, kdyby se na ní nezapomnělo. Myslím si, že se vám to může hodit. A sice jako první tu máme epizodu 226, jak ulovit zapomenutého diamanta. Takže pokud se vám někdy stalo, že jste někde si vyplašili zvíře nějakou pěknou trofeje, může to být diamant, nebo to může být albín, nebo to může být nějaká stračena, tak pokud jste ji vyplašili a ona vám utekla, nemůžete ji najít, tak v tomto videu se dozvíte, co udělat pro to, abyste zvýšili svoje šance na to, že tady to vyplašený, ztracený zvíře najdete. Takže jak ulovit zapomenutýho diamanta, myslím si, že hodně prospěšná epizoda pro všechny, takže mrkněte na to, jak si pomoct, pokud vyplašíte zvíře nebo pokud vám uteče. Jako druhou tady máme moji epizodu 221 a sice jak hledat diamanta. Ono střelit ho potom a nebo si ho vyplašit je ta, řekněme, lepší část toho lovu na ty diamanty, ale podstatně těžší je vlastně najít takovýho diamanta a od toho jsem natočil právě tady tu epizodu 221, jak hledat diamanta. Není to tak, že by to byl doslovný návod, jak dojít k tomu diamantovi, ale řekněme, že je tam pár nějakých takových věcí, kterých je dobrý se držet právě při lovu a hledání toho diamanta, takže epizoda 221, jak hledat diamanta. Máme tady třetí epizodu v rámci toho dnešního videa a sice co dělat, když nemůžeš najít zvíře. Určitě se vám někdy stalo, že chodíte po mapě a nemůžete najít žádný zvíře, i mně se to stává občas, tak zase tady v tomto videu, když nemůžeš najít zvíře, je to epizoda 175, je pár takových rad, co dělat pro to, když opravdu chodíte po té mapě a nemůžete najít daný zvíře. Takže mrkněte na to, epizoda číslo 175. No a jako čtvrtou tady máme, řekněme, první speciálku a to pro opravdu začínající hráče. Moje epizoda 215. Nejlepší zbraň pro začátečníka. Sem tam dostávám dotazy na Discord, na Instagram, jakou doporučuju zbraň na to. Hele, pokud seš na 1., 5., 10. úrovni, mrkni na toto video, kde jsem, myslím si, že docela dobře popsal a vyjmenoval ty zbraně, které jsou opravdu do začátku důležitý, které jsou potřebné a které se hodí a vyplatí. Takže
moje epizoda 215, nejlepší zbraň pro začátečníky. Myslím si, že pokud jsi na 20., 30. nebo 50. úrovni, tak tam už se každý dokáže rozhodnout pro to, která zbraň je vhodná, která mu vyhovuje, na kterou mapu, na který zvíře, takže tam si myslím, že už jako máte docela jasno potom v těch vyšších, na těch vyšších úrovních, ale do začátku chápu, že sem tam je to problém. Ono obecně porychtovat se v té hře a přijít na to, jak to funguje, je malinko těžší, ta hra nic moc nevysvětluje, takže myslím si, že takovýto video začátečníkovi určitě je potřebný. No a máme tady pátý video, na který bych chtěl, aby se nezapomnělo, a pátý video, který určitě musíš vidět, a sice 6 věcí, které možná ještě nevíte. Jenom připomínám, že se to týká Huntera, není to prostě, nevím, to je jedno. Takže 6 věcí, které možná ještě nevíte. Myslím si, že toto je zajímavá epizoda a přínosná i pro, řekněme, zralejší hráče. Najdete tam pár věcí, které opravdu třeba ještě o Hunterovi nevíte. A nebo je možná víte a nedošlo vám to, že by vám mohli nějakým způsobem pomoct. Takže jako pátá je epizoda číslo 167. 6 věcí, které možná ještě nevíte. Máme tady 6. video, který určitě musíš vidět, a je to moje epizoda číslo 162, jak používat stany. Myslím si, že DLC stan je jako hodně potřebný, doporučuji, pokud uvažujete o nějaký nákupu a seš už třeba 20. úroveň, tak já stan jednoznačně doporučuji, na každé mapě mám minimálně 10 a někde opravdu i full 15 stanů. Myslím si, že stan je hodně důležitá věc, no a v mé epizodě 162 se můžete mrknout, jak ty stany používám já. Je možný, hele, těch způsobů, jak je používat, je několik, já neříkám, že ten můj je úplně nejlepší, ale v této epizodě se můžete podívat na to, jak používám ty stany já. Máme tady 7. video, který musíš určitě vidět, a sice to je zase takový video, řekněme, pro začínající hráče a obecně teda jak v Hunterovi, tak na Steamu, a sice je to epizoda 174, kde najít fotky. Určitě plno fotíte, každý si chce ten svůj úlovek vyfotit, tu svoji trofej ještě navíc, když je to třeba ještě diamant. No a někdy i mě to chvíli trvalo, než jsem přišel na to, kde ty fotky jsou, takže pokud chcete vědět, kde u sebe v počítači, a bavíme se teda o počítači, není to o konzolích, pokud chcete zjistit, kde u sebe v počítači najít fotky z Huntera, tak mrkněte na moji epizodu číslo 174, kde najít fotky. Máme tady 8. epizodu, 8. video, který určitě musíš vidět, a sice to už, máme tady před sebou poslední 3 videa, tak to se mrkneme na trošku jiný druh těch videí, a sice epizoda 185, kde na Yukonu lovit vlky, takže je to jedna z mých mnoha speciálek, kde jsem vlastně ukazoval to, kde, jaký zvíře v rámci které mapy lovit. Takže jako 8. tady máme video epizodu 185, kde na Yukonu lovit vlky. Hele, není to zase tak jakoby velký prostor, myslím si, že určitě někteří z vás mají přesně jasno, kde jsou nejlepší místa, kde je lovíte, kde si stavět stany, kde na ně chodit. Hele, pokud jsi zase začínající hráč, začínáš s Yukonem, mrkni na moji epizodu 185 a tam najdeš jasný návod těch míst, kde na Yukonu lovit vlky. Máme tady 9. video, který určitě musíš vidět. Je to ten stejný druh epizody, epizoda 209, kde na Ranch del Arroyo lovit rysy. Zase nemyslím si, že by to bylo nějaký složitý narazit, nebo těžký narazit na Ranch del Arroyo na rysa, ale udělal jsem na to speciální epizodu. Navíc u nás na Discordu je na to i speciální mapka, kterou si můžete stáhnout a která vám ukáže, kde přesně na Ranch del Arroyo můžete lovit rysy, a můžete se na to podívat i v mé 209. epizodě, která právě pojednává o tom, kde na Ranch del Arroyo lovit vlky. No a máme tady 10. video, na které určitě musíš vidět a které bych chtěl, aby třeba nezapadlo. Je to epizoda 129, a sice kde lovit medvědy na Silver Ridge Peaks. Takže pokud hrajete Silver Ridge Peaks, tak se můžete mrknout na moji 120. epizodu a podívat se, kde já tady na této mapě lovím medvědy. Takže toto je 10 videí, které určitě musíš vidět.
Budu rád, když se na to mrknete, můžete si je znovu připomenout. Odkaz na všechny tyto epizody najdete v popisku tohoto videa. No a jak říkám, já jsem natočil k dnešnímu dní 227 těch epizod v rámci The Hunter Call of the Wild, takže jsem chtěl pár tady těch zapomenutých vypíchnout. Bylo jich tam podstatně víc, byla tam epizoda, nebo je tam epizoda, kde jsem porovnával ty dalekohlídy mezi sebou, epizoda, kde lovit na Hirschfeldenu jeleny, kde tam lovit daňky a další, tak uvidím, třeba na to časem natočím nějakou zase další takovou podobnou epizodu, ale dneska máme tady těch 10 videí a sice epizoda 226, jak ulovit zapomenutého diamanta, epizoda 221, jak hledat diamanta, epizoda 175, když nemůžeš najít zvířata, epizoda 215, nejlepší zbraň pro začátečníky, pak tam máme 167. epizodu 6 věcí, které možná ještě nevíte, 162. epizoda, jak používat stany, 174, kde najít fotky, no a ty poslední tři, co jsme si říkali, tak je epizoda 185, kde na Yukonu lovit vlky, epizoda 209, kde na Ranch del Arroyo lovit rysy a epizoda 129, kde lovit medvědy na Silver Ridge Peaks. Takže hele, mrkněte na to, připomeňte si to, pokud třeba máte nějakého kámoša, který neví, začíná, tak můžete mu určitě pozdílet tady toto video, ať se podívá a sám si najde třeba to, co zrovna potřebuje vědět. Takže každopádně díky vám všem za sledování, díky za vaši podporu u mých videí, dejte lajky, dejte komentáře, kdybyste něco chtěli vidět, určitě se zeptejte. Pokud chcete, můžete k nám na Discord, odkaz je zase v popisku pod videem. U nás na Discordu nám dejte plno zajímavých užitečných rad taky ke hře The Hunter Call of the Wild, takže neváhejte, odkaz a pozvánka je v popisku pod videem. No a díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a lovu zdar.